Celkem o 58 tun trvanlivých potravin více než v loňském roce se podařilo pro lidi v tíživé situaci vybrat v rámci letošní národní potravinové sbírky. I letos ukázala Národní potravinová sbírka, že lidé po celé České republice nejsou lhostejní k těm, kteří se nachází v nouzi a mnohdy až na pokraji chudoby. Sbírka pořádaná již po páté organizací Biznis pro společnost se uskutečnila napříč republikou ve všech větších městech v sobotu 11. listopadu. V Ostrově se už čtvrtý rok, jestli se nepletu, zapojuje pátá základní škola. A vlastně z pozice dobrovolníků dětí, těch bylo kolem cirka 20, některých i učitelů. Ti se od ranních až do večerních hodin ve skupinkách střídali v obchodním řetězci na Jáchymovské ulici v časových intervalech. V rámci té potravinové sbírky se mohli podělit, jak už jsem trošku nastínil, s čímkoliv, od polévek, konzerv, po různé těstoviny, mouku, olej, prostě to, co běžně potřebujeme k vaření. Zároveň mohli lidé darovat také drogistické zboží, jako jsou prací prostředky, sprchová mídla, šampony, dětské pleny a další. Letos lidé v Ostrově darovali, to je důležité říct, ne, my jsme vyzbírali, ale lidé darovali, nakoupili a darovali 1388,5 kg. A zajímavé je, že když srovnáme poslední tři roky, tak se tam lišíme plus minus nějakých 15 kilo. Potraviny a drogistické zboží následně putovaly do Potravinové banky Karlovarského kraje, jejíž centrální sklad se nachází v Sokolově. Už v současné době si k nám přijíždějí neziskové organizace z celého Karlovarského kraje a my jim vydáváme potraviny pro jejich klienty. Jsou to například azylové domy, domy na půl cesty, nízkoprahová denní centra. Letos byla potravinová sbírka ve všech směrech rekordní. Dohromady lidé darovali 412 tun zboží. Zapojilo se o 90 prodejen více, vybralo se o 58 tun trvanlivých potravin a necelých 40 tun drogistického zboží více než v loni.